Ahoj médiové, vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu si ukážeme moji rutinu. Tak, nevím, jak se nedá takto třeba. A máme tu jako první stříkátko, stačí si koupit jenom nějaký kyselý stříkátko, vystříkat to, nebo to vylejt, nebo to vypít. Opláchnout vodou a hlavně to potom stříká. Ano, mám jeden nehet, protože ostatní jsem si sundala. Potom tu máme krémík Nivea. S tím vás seznámím v příštím videu, což to bude zítra. A chtěla bych se vás zeptat. Mně je totiž 11, skoro 11. A máte taky prázdniny nebo nemáte? To by mě zajímalo. Tak. Stříkátko. Připravíme ho na stříkání na obličej. Bude to takový strašně ledový a probere vás to. Nejméně 2krát to nastříkat na obličej. Potom to tak jakoby rozetřít. Ano, ještě tam nic není, je to jenom voda na stříkání. Takže jakoby, nevím, je to fakt jenom voda a nic vám to neudělá. Jdeme na ten krémík. Mám Niveu, miluju Nivea krémy, protože jsou takový přírodní pro mě a vůbec mi nedělá problém si to rozetřít na ksicht. Otevíráme. Dáme na prst. Zhruba tolik. Dáme jednu, druhou, třetí, tak když nám na čtvrtou nezbyde, tak dáme ještě tolik. Čtvrtá a pátá. Hlavně ty bloky potřebujete jakoby udělat takhle. Ty tváře musí být hodně hustý. Počkat, ještě to nerozmazávej. Medvídku. Teď to nastříkáme. Jdem na to. Nejméně zase 2krát. Jo, kdybyste se mě ptali, proč dělám pořád tohle, tak protože já, když nastříkám tu vodu, tak tady všude je a já nechci, aby to šlo na tu kameru, takže nějak tak. Ta rutina je i pro kluky, kdyby potřeboval, nebo kdyby chtěli třeba, nebo kdyby třeba chtěli být prostě hezký, tak chápu, uděláte si rutinu. Nebo si dáte na sebe nějakou tu masku nebo něco. Ale aspoň se umíte starat o svůj obličej. Jo, takže tahle rutina je pro všechny a není to jenom pro holky. Takže kdybyste kluci chtěli, tak tady ten kanál je pro kluky i pro holky. Budu vám říkat médiové, dejte like, odběr a tohle video ještě nekončí. Ještě to po třetí nastříkáme, ale to už jenom jednou a to budeme to fackovat. Já jsem to třeba na sebe ani nahora, konečně jsem to na sebe stříkal. Bolej mě řasy, takže. A teď už to jenom takto profackujeme. A ahoj lidi, tohle je konec videa. Jestli byste se mě ptali na další nějaký takovýhle otázky, třeba co dělám s mýma vlasama, tak
já vám klidně ukážu nějaký další video, nebo udělám další video a u dalšího videa čus! Ahoj, ahoj lidi! No.